Západočeská energetika patří mezi významné podnikatelské subjekty České republiky. Vlastní distribuční síť na území Plzeňského a Karlovarského kraje, kde zabezpečuje dodávku elektřiny pro téměř 400 000 zákazníků. Provozuje více než 1400 km elektrického vedení na úrovni velmi vysokého napětí, 32 transformoven z velmi vysokého napětí a tisíce menších trafostanic po celém západočeském regionu. Zabezpečuje kvalitní rozvod a prodej elektřiny koncovým zákazníkům a poskytuje řadu dalších souvisejících služeb. Na celkovém prodeji v České republice se podílí přibližně 8%. Novým významným produktem se stala zelená energie. Elektřina vyrobená z obnovitelných zdrojů. V současné době západočeská energetika dodává elektrickou energii do téměř 500 000 odběrných míst na území Plzeňského a Karlovarského kraje. Stále zlepšuje kvalitu distribuce elektřiny, která znatelně převyšuje průměr v České republice. Četnost výpadků snižuje především optimalizací koncepce a řízení elektrizační soustavy a používáním nejmodernějších diagnostických metod v provozu i v údržbě. Díky novým technologiím a za pomoci speciální techniky provádí některé práce na energetických zařízeních i pod napětím při současném dodržení maximální bezpečnosti svých pracovníků. Prodej elektřiny nabízí také mimo svůj tradiční region po celém území České republiky. Postupně totiž přibývá zákazníků, kteří si mohou vybrat svého dodavatele podle roční spotřeby zákazníka a charakteru jeho odběru, nabízí celou řadu speciálně připravených tarifů a speciální podmínky, které vycházejí vstříc jejich individuálním potřebám. Zákazníkům, kteří preferují ekologické zásady, nabízí západočeská energetika zajímavý produkt. Jedná se o zelenou energii, která je vyrobena výhradně z obnovitelných zdrojů, především ve vodních elektrárnách nebo z biomasy. Zákazník svým odběrem finančně přispívá na podporu a rozvoj dalších takových zdrojů. Své odběrné místo může označit speciální nálepkou zelená energie a veřejně tak deklarovat svoji podporu životnímu prostředí. Zákazníci z řad podnikatelů, kteří využívají zelenou energii pro výrobu svých produktů, obdrží od západočeské energetiky certifikát opravňující označit tyto výrobky exkluzivní ekologickou známkou zelená energie. Mohou tak získat neobvyklou konkurenční výhodu a oslovit tak zákazníky, kteří preferují ekologické výrobky. Peníze získané navíc z prodeje zelené energie budou použity nejen na výstavbu dalších obnovitelných zdrojů, ale i na podporu výzkumu a odborného školství. V rámci tohoto mimořádného projektu podpořila západočeská energetika například výstavbu malé větrné elektrárny a solárního panelu na střední průmyslové škole elektrotechnické v Plzni. Větrná elektrárna bude sloužit pro napájení záložních zdrojů pro nouzové osvětlení ve škole. Studenti mají nyní jedinečnou příležitost vidět v praxi vše, co se dříve dozvídali jenom z učebnic.